Setkání s eurokomisařem Stefanem Fílem, jednání s náměstkem generálního tajemníka NATO Jiřím Šedivým a meeting s předsedou evropských konzervativců a reformistů Michalem Kaminským. Takto nabitý program má v Bruselu za sebou předseda ODS Mirek Topolánek. Diskutovali jsme o nové strategické koncepci NATO, což je asi nejdůležitější agenda současné bruselské administrativy aliance. Diskutovali jsme Afghánistán, diskutovali jsme podíl jednotlivých členských států. Po Jiřím Šedivém mě čeká diskuze s naším europoslaneckým klubem. Vedle zasedání europoslaneckého klubu ODS se Topolánek zúčastnil i jednání evropských konzervativců a reformistů. Jejich šéf Michal Kaminský k tomu řekl. We are very happy that such a great leader of the Czech nation as Mirek Topolánek, the leader of our members party ODS, is coming to see our group. Topolánek v Bruselu před novináři ostře vystoupil proti šikanování českých řidičů ze strany německé policie. Německo od začátku roku totiž zpřísnilo náhodné kontroly řidičů přijíždějících právě z České republiky. Tyto ničím neodůvodněné kontroly navíc většinou probíhají velmi ponižujícím způsobem. To je jedna z věcí, kterou jsem chtěl s poslanci řešit. Postupem německých policistů jsou pobouřeni i europoslanci ODS. Německé orgány policie kontrolují české řidiče naprosto nepřiměřeně, pokud tedy jsou pravdivé všechny informace, že čeští řidiči musí dokonce při kontrole poskytovat moč, tak já to považuji nejen za nepřijatelné, já to považuji za ponižující, za to, že Češi jsou považováni na německé straně hranice za občany Evropské unie druhé kategorie a s tím já prostě nejsem ochoten se ani vyrovnat a ani jak si tolerovat. Já si myslím, že předseda ODS tady tímhletím zcela jasně demonstruje, že ODS v Evropské unii vždy chránila a obhajovala zájmy českých občanů a činí tak i nadále. To je správné.